V alternativní časové ose objevili členové expedice Atlantis speciální paddle jumper ve zdejším hangáru, který byl schopen cestovat časem. V této realitě čelila expedice tragédii i hned po příchodu do antického města, protože štít začal selhávat kvůli nedostatku energie, což způsobilo zaplavení města. Alternativní verze majora Johna Sheparda, doktorky Elizabeth Weirové a doktora Radka Zelenky se zoufale a bez možnosti úniku uzavřeli do tohoto jumperu, když byl hangár jumperů zaplaven. Ti následně nešťastnou náhodou aktivovali časové zařízení. Cestovali 10 000 let do minulosti a dorazili do posledních dnů války mezi Antiky a Wraithy. Lodě Wraithů na oběžné dráze oblehající Atlantis si spletli nově příchozí časový jumper se současným lanteánským plavidlem a zahájili palbu, což způsobilo, že jumper nouzově přistál na planetě. Alternativní Shepard a Zelenka zemřeli při havárii, ale alternativní Wearová a samotný jumper byli zachráněny Antiky obývajícími Atlantis, včetně Januse. Setkání se ženou z 10 000 let vzdálené budoucnosti přimělo Lanteánskou radu k rozhodnutí zakázat další výzkum cestování časem, čímž se změnila časová osa tak, že Janusův prototyp už nezůstal na Atlantidě, aby ho expedice později našla. Naštěstí Janus zajistil, že expedice bude zachráněna před utonutím v nové časové ose. Shodně vybavený paddle jumper, stejně schopný cestování časem, byl později objeven SG-1 opuštěný na planetě v galaxii Mléčná dráha. Toto nově objevené lodní zařízení pro cestování časem bylo vizuálně a funkčně totožné s prototypem Januse, což znamená, že v nové časové ose se Janus rozhodl neuposlechnout zákazu Lanteánské rady ohledně výzkumu cestování časem. Zdá se, že nějaký Antik, Janus nebo jiný použil jumper ke studiu planety. Cestoval po několika bodech své historie, zapsal ji na kamenné tabule a nakonec opustil jumper. SG-1 po nalezení lodi ji použila k útoku na Aresu v Hatak. Eliminovali vládce soustavy a zachránili planetu. Tento jumper byl později použit SG-1 jako prostředek k cestování zpět v čase do starověkého Egypta, aby ukradli modul nulového bodu od Ra. Poté, co byli SG-1 zabiti Raem, s výjimkou doktora Jacksona, který přežíval ve starověkém Egyptě, alternativní SG-1 z budoucnosti cestovala zpět v čase pomocí stejného jumperu nalezeného v Egyptě, aby obnovila časovou osu původní SG-1. Časový jumper použili generálmajor Jack O'Neill a Vala Maldoran k cestování do minulosti, aby zachránili SG-1 poté, co je sluneční erupce zanechala v pasti v minulosti, a současně se vydali oklikou, aby zachránili Asgarda, který havaroval. Během dobrodružství Loki zničil část jumperu se strojem času a uvěznil SG-1 v alternativním roce 1947, když plukovník Cameron Mitchell a Vala Maldoran uvízli v roce 1908. Po zastavení útoku Ra a Keteš na Zemi se SG-1 pomocí dalšího zařízení pro cestování časem vrátila do roku 1908, aby zachránila Mitchella a Valu, a poté se vrátila do svého vlastního času. Během dobrodružství se také časový jumper v roce 1908 srazil s goalským Hatakem v Tungusce. Zničil ho a způsobil tunguský dopad a zabránil Goa'ldům v útoku na Zemi. Časový jumper, který byl po Lokiho činech nakonec opraven, byl v roce 2008 ukraden 3 darebnými tokry, aby se pokusili zachránit svůj druh tím, že přesvědčili Egerii, aby vytvořila další tokry. Unesli doktorku Caroline Lemovou, která měla k pilotování gen pro aktivaci antické technologie, ale SG-1 je sledovala časem až do roku 2492 před naším letopočtem pomocí sluneční pozorovací základny na Praxionu, kde nakonec získali jumper a poté, co odvezli Ra, použila jej k návratu do přítomnosti. Když se Goa'uld Hekate pokusila převzít kontrolu nad galaxií Mléčná dráha, nejprve se pokusila zničit SG-1, ale když si uvědomila, že její plány vyžadují někoho se schopností používat antickou technologii, vrátila se v čase a nastavila hvězdnou bránu tak, že by SG-1 byla uvězněna na eliptické dráze černé díry, jejíž vliv by je poslal do budoucnosti místo toho, aby se je pokusila eliminovat.
Když se Jack O'Neill a Samantha Carterová dozvěděli, že na Atlantidě je časový jumper, byli schopni použít loď k návratu v čase a zabránit okolnostem, které vedly k tomu, že cestovali přes zmanipulovanou hvězdnou bránu. Ale toto pouze vytvořilo alternativní časovou osu, než aby tím vymazali budoucnost, které byli svědky. O'Neill a Carterová následně použili časový jumper k návratu do budoucí časové osy, kterou Hecate vytvořila, aby ji porazili a zachránili Zemi této budoucnosti. Tak jo přátelé, toto byl celý příběh časového jumperu, i když jeho příběh byl docela krátký. Jinak již brzy se můžete těšit na další Stargate lore video. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u nějakého dalšího lore videa nebo nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také Twitch subům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.